Severočeské divadlo v Ústí nad Labem neusíná na vavřínech a pro své příznivce připravuje jedno překvapení za druhým. Začátek dubna byl na zdejším jevišti mimo jiné také ve znamení další premiéry. Zájemci zde mohli zhlédnout barokní operu v angličtině s názvem Dido a Aeneas. Představení Severočeské divadlo připravilo ve spolupráci s konzervatoří Teplice a státním zámkem Duchcov za finanční podpory Ústeckého kraje. Operu o lásce královny Dido a trojského prince Aenea režíroval Vladimír Gončarov. Byla to úžasná spolupráce, ale hrozně těžká, protože za rychlou dobu jsme museli vytvořit to všechno, strašně za krátkou dobu, takže já jim všem děkuju konzervatoři za pomoc, paní ředitelce, panu řediteli a tak dále, všem. Že spolupráce byla vydařená a přínosná, potvrzuje i konzervatoř Teplice. Pracovalo se nám krásně, bylo to samozřejmě hodně přípravy a velká inspirace, velký cíl, protože opera se běžně v rámci výuky na konzervatoři nedělá. My jsme se tímto určitě posunuli dál. Je vynikající si sáhnout na tuto formu. Studenti se mnoho naučili a věřím, že v dalších opakováních dosáhneme ještě většího stmelení a úspěchu. Jsem rád, že jsme to podnikli a pracovalo se mi moc hezky. V roli Dido se představila Michaela Steklá. Její životní lásku si zahrál Hynek Grania. Pro mě dnešní představení znamenalo ohromně moc. Byl to neskutečný zážitek pro mě a bylo to pro mě splnění mého snu vystoupit tady v Ústeckém divadle a zaspívat si tuhle tu krásnou roli Aenea. Opera v angličtině s českým průvodním slovem se teď bude hrát nejen v Ústeckém divadle, ale také zámku v Duchcově a na dalších místech v celé republice.